Navrhovatel tvrdí, že svého Androida nechal jako obvykle doma. Odešel pro práce. Po návratu domů nebyl Android nalezený. V bytě nebyly patrné známky vloupání. Android mohl opustit byt, aniž by k tomu dostal pokyn. Navrhovatel tvrdí, že byl napaden Androidem AV blablabla, který pracuje jako číšník v restauraci, nacházející se na adrese blablabla. Navrhovatel tvrdí, že se na něj Android nečekaně vrhnul. Pokusil se ho uškrtit, načež místo opustil. Android je stále na útěku. To je docela kobra. Byla napadená svým Androidem. Android také poničil vybavení několika pokojů v domě. Navrhovatel má nahlásil zmizení sexuálního androida. Pozor! Něco pro vás, hoši. Android zmizel poté, co měl zákazníka doprovodit domů, avšak zpět do klubu se již nevrátil. On jenom odešel. Byl nalezen bezvědomý v domě svého otce Karla Manfreda. Ve svědectví otce došlo k prudké hádce mezi jeho synem domácím androidem. Android právě pro prototyp, neznámý model i serové číslo, byl na místě zničen zasahujícími policisty. Že byl napaden vlastním domácím androidem. Model Android byl předtím přivezen z opravy, již v minulosti projevoval známky agrese. Jasně, ty pičo. Tak tady moc dobře víme, že oběť Todd Williams je pěkný čurák, který bije svoji dceru, který rozštípal svého androida. To je zmrt. First dates back 9 months. To je rychlejší, no. It all started in Detroit and quickly spread across the country. An AX400 is reported to have assaulted a man last night. That could be a good starting point for our investigation. Fox je nejlepší film, ty vole, to nejvíc dobrých filmů je. I know you didn't ask for this investigation, Lieutenant, but I'm sure you're a professional. Why don't you go fuck yourself? Fiči, tomu týpkovi, vole, nejde prostě říct nic, abys to jako nepojebal, víš co? Tě vykantruje vždycky. Prostě jdi do píči, jo. I've been assigned this mission, Lieutenant. I didn't come here to wait until you feel like working. Jak to taky nebylo dobrý, ty vole? Já jsem myslel, že to bude dobrý. Ty vole, to prostě nemůžeš čekat vůbec. Listen, asshole. If it was up to me, I'd throw the lot of you in a dumpster and set a match to it. So stop pissing me off. But things are gonna get nasty. Lieutenant, sorry to disturb. Já to nemy, ty debile. I have some information on the AX400 that attacked the guy last night. Lapa. It's been seen in the Ravendale district. Vole, my jdeme po kaře. Hele, hoši, to si vůbec nepamatuju. Absolutně vůbec, přísám. Dej si burzík, děkuju, Libasi, yes. Děkuju. Čau, kus vola. Ty vole, my tady s ním budujeme vztah a dokurvíme to dvouma otázkama, no. Dvouma. Prokleplutý parťák. Hank má stopu. Hank má zlost. To se asi muselo stát. Čekuj to, ještě tady nebyla jiná cesta. Nevidím o tom, že by tady byla jiná cesta, kterou jsme mohli jít. Prostě Hank má zlost. Tady se mohlo stát něco jiného, ale prostě on se musel nasrat. Prostě musel. Kus vola 17, už 49 tisíc čísel, čus chlapáku, jak přeji příjemné svátky, hodně zdravíčka, držím palce, ať se ti daří. Jsem další měsíční pozdrav, děkuju, kus vola, děkuju chlape, vítej zpátky a i tobě, zdravíčko, zdravíčko, děkuju. Hrajeme za Karu? Ty vole, tam jsme s tím Magorem, že? Tady opatrně. Hej lidi, já se vždycky snažím, jako když se to posere, omlouvám se za to, ale nedělám to na schvál, prostě. Nedělám. Opravdu se snažím vždycky to udělat dobře.
Ty vole, tady nechci nechávat samotnou. Čau Cipro, děkuji tobě i tobě. První Android Izo. Průměrná délka života ve Spojených státech je 91 let, to je hustý. 0,4% světové populace drží 94% světového bohatství. To jde, no. Ryba si, děkuji, děkuji moc. Tady máme nějaký dřevíčko, ne? Co stalo, že jsou na ulici? To jsi trošku pozadu, no, bráško. Utekli jsme z domova, protože týpek mlátil mě i svou dceru. Tady není. Že to byly gabesky aspoň. Si můžem číst, než se zbudí asi. Společnost CyberLife plánuje otevřít v Los Angeles první Android Zoo, v níž budou k vidění všechny exotické zvířecí druhy, které během posledních 30 let vyhynuly. To je smutný, to jak dopadne. K nejatraktivnějším exemplářům budou jistě patřit kožatky velké, lední medvědi, gorily horské, sloni a friští, několik podruhů tygra. To je vál, že lidi to v budoucnu fakt neuvidějou, my to fakt vyhubíme, my to prostě, to je katastrofa. Čudení společenské odpovědnosti byla pro vás zoo cílí na lidi všeho věku, jim kolem pak bude vzdělávání nic pro mladé generace k ochraně našeho křehkého ekosystému, no. Praská ti ve vzduchu, ve zvuku, to se může dít, no. Kanada stále zemí bez androidů. Země s čistým vzduchem a vřelým přivítáním. Tak to je hustý. Jak dlouho tady budu čekat, stávej kurva! Já nikam nejdu a budu tady prostě. Jako můžeme se pát nahoru, co když musíme jít nahoru? Vixone, děkuji za dvouměsíční rýsa, zdravíčko, nesoblo mi to, když jsem tady nebyl. Nevím, jestli to jde vidět hned, nebo až když přijdu na stream. Jseš tady bráško, děkuji za rýsa. No. Děkuji, děkuji. Najít nové oblečení. Ty vole, tady nechci nechávat, hoši, ale asi musíme, no. Ta hra tě k některým krokům prostě donutí, víš, jak to myslím. Že aniž bys chtěl, tak jestli se má něco stát teď dole, tak prostě tě to donutí jít nahoru, no. Ten magor tady totiž není. Já se trošku bojím, že prostě přijde. Když tam nebudem. No, trošku mu přepne pojistka, no. Čo, co tam je? Nemám z toho, čau špidlo, nemám z toho dobrý pocit. Tady žádný oblečení, tamhle. Hell yes. Ty vole, nepřivlíkej se dva dny, ne? 0-0 Martix, Martix, hodou mi si čílí se, vítej Martixi, čau es, děkuju, děkuju. Co cvek? Ostříhat vlasy? Ty vole, to se teď musíš upravovat? Ona chce být člověk prostě. A i tam ten robot to začal dělat. Jestli si vypíchne ten vál, tak to je vál.
Ty vole, dělej. 20 minut, Linksy. Brá krátko vláska. Čau, Snakeu. Se tato barva vlasů líbí. Dívej, už jí úplně hrabe. O! Oni to chcou dělat, oni chcou být jak lidi. Hell yes. To je vál. Rolfíku, děkuji za půroční resub. Tam něco bude. Hell yes. A do píči. No. A běž dolů. Asi to nepamatoval, fakt si to nepamatuju. Jsou tam. Ona nic neudělala, ty vole. We've got officers sweeping the neighborhood in case anybody saw anything. Okay, well let me know if they turn anything up. Yes. What are you gonna do with that? I have no idea. It took the first bus that came along. Začíná prolínat. And stayed at the end of the line. Its decision wasn't planned. It was driven by fear. Androids don't feel fear. Deviants do. They get overwhelmed by their emotions and make irrational decisions. All right, well that still doesn't tell us where it went. To bude na ní, no, bez tak. It didn't have a plan, and it had nowhere to go. Maybe it didn't go far. Maybe. Ty vole. No. Chudák, jak tam stojí, ty vole. It's to feed the little girl. Je hodné. It's good for her. A present. To make up for past misunderstandings. Ralph will cook. We will do just like humans do. Plido. Humans like burnt meat. Plido. Come. Come and sit down. That's better. Ralph went to a lot of trouble to find something for the little girl to eat. On to myslí dobře, no. It wouldn't be polite for her to refuse, would it? Ty piče. Great. Be great. Succulent, you'll see. Succulent. Succulent. Father, mother, little girl. Ty vole, táta, máma. Please, Carl. What did she say? She said she can't wait to eat it. She's very hungry. The little human is not going to regret it. Ralph found the best, the biggest one he could find. This is ty going to be to succulent. Succulent. Musí to... Go ahead. Eat. Ty piče. Už mu to bliká červeně, ty pičo. Řekni, ať to propeče víc. Nebo něco! Zeptat se na mrtvolu, to asi není na místě. To asi není na místě. We're going to stand up now. And we're going to leave, Ralph. No. No, you're not going to leave. Not until Ralph says so. Ty pičo. Ej, musíme asi v klidu, nebo já nevím. Musíme v klidu. You said you wanted to be like a family. Klidu nemrdlej. Ralph? Father? Mother, the little girl, remember? Nesmíme na mrtvolu, musí v klidu.
Father would never threaten his little girl with a knife to make her eat. Ralph led to a lot of trouble. That's why. He just wanted the little girl to eat. But Ralph is not bad. No, not bad. Then let us go. Anybody home? Manusas. There's blue blood on the fence. I know another android was here. Ty vole, já to nechci, ale chápeš, já to nechci najít. Ach jo, ty vole. Rufíku, děkuji za 6měsíční rýs a půl roku je tam, už slyším domka své ženě na stream za 45% pozdrav z konce šichty. Děkuji Rufíčku, děkuji za podporu, děkuji ti. Kamilky 1, děkuji za 4měsíční rýs a zdravíčko, čau Kamilku. Cipro 750, jako par savitu, zahrajeme fitness na streamu někdy God of War. Tím říkáme, tahle hraní to díky za odpověď. Hráli jsme, brášku. Tu novinku rozhodně dáme. A Kachno 86, děkuji za 100 bitů. Fety nice one. Děkuji, děkuji. Ty vole. To je zmrt chytrej ten Connor, do prdele. Budeme zdržovat, ne, trošku. To... Píči. Pojď to na Ralfa. Ty vole, to si vůbec nepamatuju, nevím, co teď mám dělat. Ty vole. Ty vole. Don't be afraid. I'm not gonna hurt you. Strany. Co právě pro sebezničení střední. On jakoby není zlej, no, ale stav pohřešován. Extrémní teplota. What? Zjistit, co ho stresuje. Musíme ho trošku vypsychovat, nebo jak je na tom? There's blue blood on the fence. I know another android was here. Ralph scratched himself coming through. That's Ralph's blood. Jak ho mám uklidnit? Jako tady není čím ho uklidnit. I'm looking for an AX-400. Have you seen it? Ralph's seen nobody. Musím se ho ptát na všechno. Are there any other androids here? Other androids? No. Ralph is alone. Já vím, co je jeho příčina stresu, víš co, já to vím. To je psycho. Já teď nevím, co mám dělat. Já ho nechci dojebat. Ralfa. I když je to Magor. RA9. Tak ale já nesmím nahoru. Jakmile to vypadá, že půjdu nahoru. Já to musím udělat, hoši, asi. Tady není na výběr. Já musím jít nahoru. Nemůžu odejít. Nemůžu odejít. Proč je nervózní z tohohle? Já musím nahoru, prostě já... Čekuj. Zjistit příčinu stresu, já musím. Vidíš? Leda, že bych se nepodíval do té koupelny. Je někdo upstairs? No. Nobody. Mm-hmm.
Můžem pryč. Coming, lieutenant. Nemůžu. Si může kouknout na stůl. Jo, no. Jídlo. Androidi nejedí. Já budu muset nahoru. Takový nástroj k přeštípnutí plotu. Takže se můžeme podívat na tohle ještě. Co tady jako chceš vidět? Pod schody. Nic neudělala do prdele. They're over there. Já je nechci chytit. Já je nechci chytit. Já ho nechci chytit. Alive. Oh. Hell yeah. Istvanci, jak to mám přečíst, bráško? Oh, vítáme tě, nový samý kusy, vydejte. Chat, to nesmím doprcat. Nesmím doprcat. Let them get away. They won't. They'll never make it to the other side. I can't take that chance. Now you will get yourself killed. Do not go after him, Connor. Tam. That's an order. Dobrý, poslechli jsme ho. Dobrý. Ty vole, už je to stres. Ty vole! Musí vidět, tohle musí vidět, hochu. Tohle ať vidí. Ten Connor. Connor, musíš hrát tak, že je chceš chytit. Ne, já je nechci chytit. Já za něj budu hrát, jak chci. Čau, Ondro. Ano, drbu se. Ty vole. Ty vole, Kara a Ali se dostali na druhou stranu. Drbu se hřebenem. Several sources report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android. Although police assistant androids have existed for several years now. Ty pičo, ten je hustej, že takovej. Jo, to sere. Začne úplně bojovat proti tomu. Ten je takovej úplně... Customers are reminded that all androids must wear
Jericho. Hell yes. Děkuju moc Istvan CC za novej sabík a Modesto CZ, děkuju za 9měsíční resub. Zdravíčko pane, ahoj, ahoj, děkuju, děkuju. Tak jdem zjistit, co je toto Jericho, ale tady je to docela jako... Nepamatuju si toho, tenhle symbol, jo. Ale... To je tak všechno. Dám mu nějaký drobný. Žádný nemáme. Hele, ty vole, není to Kara, ty vole, je. Kanada svou dočeho přijde představit stutečníka, je svůj prezidentka Voronová plán navštěvu Spojeného království. Androidí boy band. Mísit se mezi lidi. My jsme lidi vlastně, trošku hulvácky oblečený. Je valva, že je poznají jenom díky tomu na hlavě. Androidi musí chodit pěcha, no prostě. Tamhle je graffiti. Oh, sorry. Excuse me. To nebylo jen tak, podle mě. Ne, on se mu omluvil. A jo. On se mu omluvil, chápeš, on byl zvyklý, že do něj hypou lidi, že ho vyfakujou, že ho skope nebo něco, víš co. Co mu to mění, ta roboti, piče. Ta hra má zasraně dobrou atmosféru. Zakrytý symbol. Aha. Bude, což úplně začíná zjišťovat úplně vály. Aha, dej to piče. Úplně revoluce androidí, ty vole. Čau, Vimido, jde to dobře. Kameska jak páreček. Roboti už mají svou nějakou prostě valbu rozjetou, pomalu, ale jistě, jenom někteří to nevědějí.
mají svoje, už pomalu, proto jich tolik utíká prostě a baví se o tom, no. Budou zakrytý, zase to je jasný. Posuň to. Dobře, že měl mít sílu jak párek, ne? Pičo. To bude nějaký skrytej, ty vole. Co mu tomu dal jako takovouhle kartu digitální, jsem se ani nevšiml, když mu řekl to najdi Jericho, tak mu dal jakoby mapu. Ty vole, zase zmáčku nějaký špatný tlačítko, to je jasný. No, už jsem to vybral, ale tady je ještě nějaká. Ha? Cože? To je krutý. To je promakaný jako píča. To ono, Marko, už takhle je to dost mocný. Hell yes. Ty vole, co tady rozjeli teď? Jste se domluvili, ty vole. Máš prostě možnosti, no. Když podržím L2, R2... Dobrý, tak to zandej, ne? Ne. No tak poser. Kuvajs 90-90, hodil 7 měsíční sub, dobrý večer šéfis, čau hez Kuvajsi, vítej zpátky, děkuju za resub, děkuju Kuvajsi. Enelia 95, 4 měsíční resub a Pajo 45 sabík, pořádnej IP do chatu pro tady ty kundí hvízdy a moc krát děkuji. Kde jsou další hell kravity? Yes. Teda kravity, grafity. Skunkulinku, děkuju za 4 měsíční resub, taky, taky, ahoj, ahoj. Okay. Takhle nějak.
To na to navazuje. Zdárek párek, jak se máme chlapi, mám se fajn bráško, bude líp a líp, hlavně zdravíčko, děkuju. Symbol co? Symboly nalezeny. Na mě něco vyletí, to úplně znám tady ty části her. Což jako je epic. Jericho. To se fakt nepamatuju. Tady sleduju teď jako ono. Hell yes! Chillin Lady, děkuji za 44 lístav, krásný před Vánoce fatí. To je Chillin Lady, děkuji. Vítej zpátky, tobě i vám. Vole, hejbni s sebou. Jde jak posranej, ty vole. Co spadne bez tak. Nic mu není, ty vole. Já fakt nevím, co se tady jako stane, nebo... Jste tady nějaký robotí odboj, už já fakt nevím. Že se nemůžu pamatovat, ty vole. Vůbec nevidím. Čo, proč si musím brát tyč do ruky? Jo. Čekám nějaký jumpscare. Oni tady budou žít skrytý prostě. To je jak v nějakým filmu, vole. Ty roboti se prostě nechcou bejt ve společnosti. Ve společnosti, tak si museli najít útočiště, to bývalo v nějakých filmech, ty vole. Čaj, vylítne nějakej z Deviant. Dupe kurva! Nesnáším to tady ty pičoviny, vole. Prostě nesnáším. A i ty zvuky, vole. Kovový, vole, někde ve vodě, vole, tma do piče. Ty
Ty vole, tak 1000, jo? Ty vole! Proto jsem si to nepamatoval, protože to nesnáším tady ty věci. Takže jsem si to vymazal z hlavy nejradši. Hell yes! Je! Já jsem dolar, ty krávo! Si pamatuju. Welcome to Jericho. To už je starý joke, ale mě furt baví, takže ho budu říkat. Spadnout z mola, vstoupit do strojovny. Danny F61, děkuju za novej sabík, Danny. A děkuju Jažišek Polní. 50 korun, co to je, že vypadáš jako škovaný kuře. Děkuju, děkuju moc, chlape, za donej. Smířit se. Víte, jsme to udělali dobře. Víš co, teď je ta hra udělaná, jak kdyby jsme to udělali špatně, ale my jsme to udělali dobře a ten poručík byl vlastně rád, že jsme tam nešli, to šlo vidět. Jdem pokecat s sápkama. You want to flood it? Chill, I'll be just talking. Come on, this is different. It's 100% guaranteed. You can't go wrong. Yeah, right. Skenovat. Zas bude chytrý. Licence vypršela. Má zamítnou licenci, týpek. Ty ve bacha, Connor bude chytrý, vole. Zas říká jako píčovinu. Ilegální hazard, podvody. Se branka, píče, tady. Nemá odpor při zatýkání, porušení hygienických předpisů. A to bude dobrý, jak si vyňá, víš, jak. Máme všechno oskenovat. All right, I'm in. Damn straight. Hey, hell yeah. Ten ho podělá prostě. Nazdar. Jakub Punda hodil 16 měsíční víc a proč bych se nějak... Jak se mám cítit, Jakube? Vodka bude líp a líp zdravíčko lásku a mý duši. Já mám se dobře, děkuju. Až na moji blbou, no blbou, až na mou praštinou hlavu. Omluvíme se mu. I'm sorry for my behavior back at the police station. I didn't mean to be unpleasant. Oh, wow. You've even got a brown nose and apology program. As if CyberLife thought everything, huh? Here you go. Cukr 184 gramů. Cože? Co to je, kurva? Sycená ananasová vášeň. Hamburger 1680 kalorií. Posral to jim, vole, 3/4 dne. To je dobrý jídlíčko aspoň, kurva. Ah, thanks Gary, I'm starving. I'll leave that thing here. Oh, not a chance. Follows me everywhere. Cal ne, cal. A jo, ty vole. Co jsem si říkal? Pochval mu to, že to je mňamka. Cholesterol, sázení. Dobrou chuť. Enjoy your meal. Thank you. To byl nejupřímnější úsměv. Henka, který jsem viděl, jako. Ten se fakt úplně usmál, ochu, jakože. To se fakt úplně neužít. Byl nejvíc spokojený.
Do you eat here often? Most days. Gary makes the best burger in Detroit. Už můžem nadávat, jo? Jen co vám říct. Is there anything you'd like to know about me? Hell no. Well, yeah. Why do they make you look so goofy and give you that weird voice? Cyberlife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration. Well, they fucked up. Říká, nebudu radši. Maybe I should tell you what we know about deviants. You read my mind. Proceed. We believe that a mutation occurs in the software of some androids, which can lead to them emulating a human emotion. To je ale hustý, i když to jenom emulujou ty human emotions, tak je to fascinující, ne? No jasný, Foxy, James Cameron. Jakube Pundo, ještě jednou děkuju za 16 měsíční resub, děkuju. To je tak, jak se dneska cítíš, vaps, fajn, klapé, zabíčkala svůj duši, kousi se stane. In English, please. They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior. Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. Necháme ho jíst, ne? Can I ask you a personal question, Lieutenant? To je debil. Why do you hate Andrew? Takovej scam. Worried so much? I have my reasons. Musím asi všechno. This morning, when we were chasing those deviants, why didn't you want me to cross the highway? Because you could have been killed. Zabit. And I don't like filling out paperwork for damaged equipment. You ever dealt with deviants before? No. Pičele, to vypadá jak ten cápek, co byl v tom Jerichu. A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her. So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me? I know you graduated top of your class. You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit. I also know you've received several disciplinary warnings in recent years. You spend a lot of time in bars. So what's your conclusion? I think working with an officer with personal issues. To debil. Já myslel, že řekne upřímně, že třeba seš v pohodě, ty vole. Nebo něco, kurva. An added challenge. But adapting to human unpredictability is one of my features. Dobrý, to řekl dobře, to řekl dobře. I just got a report of a suspected deviant. It's a few blocks away. We should go have a look. To je pravda, no, barunko. I'll let you finish your meal. I'll be in the car if you need me. A mě oba bavijou, jako mě baví, vole, jak Connor, tak i Hank, mě prostě jako bavijou, oni jsou... Hey, Connor! You run out of batteries or what? Cože? I'm sorry, I was making a report to Cyberlife. Well, do you plan on staying in the elevator? No, I'm coming. Mazal se, vole. Měl drop FPS. Now, what do we know about this guy? Not much. Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw him. Holub skalní. Man hiding an LED under his cap. Oh, Christ, if we have to investigate every time somebody hears a strange noise, we're gonna need more cops. Hell yes. Anybody home? Morgi 122, děkuji za 4 měsíční resub, vítej zpátky. Open up, Detroit Police!
Stay behind me. Got it. Nemá kvér vlastně, že? Tvá, nesmíme to dojebat, duši. Když se něco bude dít. What the fuck is this? Hell yes. Jesus, this place stinks. Nedávno přemístěno. Well, looks like we came for nothing. Our man's gone. Co to je? Za jazyk androidský. Tomu by měl rozumět, ne? Found something? Hell yes. I don't know. It looks like a notebook, but it's indecipherable. Ne, to přečtu vši. Hovno. I need some fresh air. Vši, já se budu snažit, jo, abyste věděli. Ať se stane cokoliv, budu se prostě snažit. Vida, bazovi celoživotní úspory. Ahoj, Fatihe, zdravím všechny chatu. To přečtu všechno, že tady po té akcičce. Mohli bychom vydělat trilion. Proč triliony, když můžeme vydělat biliony? Díky za to, co děláš, Kájo. Vždy mám dobrou náladu, když tu zavítám. Microsofte, co děláte, hoši? Vydržte, a to hnedka. Musíme to zmrzkat a zčekneme to. Co ti jebe, dívej, tady je ten znak. RA9. Vy šílenci. Any idea what it means? RA9. Řekni mu to. Written 2471 times. It's the same sign Ortiz's android wrote on the shower wall. Why are they obsessed with this sign? Looks like mazes or something. Je to jak takový to bludiště s tou kuličkou, ty vole. Snadně kompulzivní nápisy. Čau Market, stále vlhký použitý půlnoční sen. Vlhký půlnoční sen. To známe všichni. Stopy ptačích výkalů, nedávno převrácená, někam lezl. Podzřelý tu nedávno byl, spadl. Utekl do obývacího pokoje. To je geniálně udělaný. To byla ta rana, co jsme slyšeli. On taky měl tu sošku tady. Taky si sundal čip. To je epic, jak... Its LED is in the sink. Not surprised it was an android. No human could live with all these fucking pigeons. To je hustý. To je hust. Co to bylo? Ale je tady, on bude tady, nebo utek v oknem. Piče, naprcanej holu. Jesus, I hate these things. Co to je? Vojenská bunda. RT. RT. Probably initials. He put his initials in his jacket?
That's something your mom does when you're in first grade. Takže něko Rupert Travis, takže padělek. The driver's license is fake. Cool. Aspoň tu nejsme zbyteční. We didn't come for nothing. Otisky nemá, to je pičovina. Bez otisku prstů. Spadlo to od někud. Hell yes. Co to je hacker? Oj, oj, oj. Real books. I thought I was the last guy to try to keep some. Tak mu to řekni, ne? Electronic book. Řekni mu to. Goddamn fucking pigeons. What are you waiting for? Chase it. Pičo. Co ti jebe? Takhle běž, ne? To pičo. Ty pičo, to je rane. Snadné, ale pomalé. Rychle, ale riskantní. Bezpečná klika. Ty pičo, to je hardko. Hell yes. Ty pičo, hoši. To je sere. Kurva. To je, vole, těžký jakoby zanalyzovat nějakou situaci, ty vole. Když vůbec nevíš, ty vole, jako co, co jde. Ježi, to je v píči. Holy shit. Víš co, takhle třeba vůbec nevím, kam mám běžet, to je úplně... Z haluzí hlavu, ty vole, to je úplně... Kurva! To jsem se posral. Vole! Bude nadávat, že jsme se na něj vysrali, hoši. Bude nadávat, že jsme se na něj vysrali, no. Ale nadá nám i tak. Shit! Oh, shit! We had it! Fuck! It's my fault. I should have been faster. You'd have caught it if it weren't for me. That's all right. Dobrý. We know what it looks like. Dobrý. We'll find it. Ty krávo. Museli jsme ho zachránit. Kdybychom se na něj vysrali, tak už nebude věřit vůbec androidu. Hey, Connor. Nothing.
mu chtěl poděkovat, ti říkám. Mu chtěl poděkovat, protože i když měl 89% šanci, tak prostě mu pomohl, víš co. Zachránit Henka, no. Who are you? Fugitives. Just like you. My name is Josh. I'm Simon. North. Jména mají. I don't understand. I thought Jericho was a place where androids lived in freedom. We do live in freedom. It may not be what you hoped for, but here we have no master. We don't belong to anyone. Co děláš, machra? Kde jsi? Kdo jsi? Co děláš? Pičoši, já mám hrozně tak tady záda a někde mám tu škrabku. Microsoft Gamer neblázní, chlape, ty vole. Zachraň všechny, no to se snažím, ty vole, to stejně nejde, podle mě. Jako tu hru podle mě zahrát, abys zachránil všechny. Děkuji ti moc, machře. Hele, hoši, dáme ještě 10 minut a musím jít spát, musím jít usnout. Prostě ráno o půl patý musím stávat v 5. Se psem ještě a tak. Blázni. And hiding just to stay alive. On nedostane ven, dívej, no. Humans hate us. Děkuji ti moc, Microsofte, děkuji. There is no safe place for those like us. Pičo, ta paní má docela dobře zkonstruovanou. Design? Ta paní androidka má dobrý design. Je to ta sexuální androidka? I can tell. Má dudy androidský jak svině. A víš co, od čeho se líšejí tyhle androidský dudy, než dudy většiny pornohvězd, uměláky? Co? Ty dudy budou úplně stejný. If humans knew we were here, they'd kill us. How many are you? There are 19 of us still in working order. The rest were damaged escaping their masters. Many tried to reach Jericho. Few succeed. Humans have little pity for our kind. On je takový šéf, už jak tam přišel, tak je takový jako... We have more freedom here than you ever did. Humans were your masters, and now it's fear that rules you. Ježiš, on je takový, vole, vůdce, vole. You're no freer than you ever were. Ježiš. You've only found a new master. You're lost. Just like the rest of us. We didn't ask for this. All we can do now is deal with it. My se snaží a oni neumějou to líp, no asi. You're safe here. You can stay with us as long as you want. Jak vědou, že je android, vole, no oni ho oskenujou. A on go nemá tu letku. She might be able to help you. Oho. Třeba bych zasunout svůj USB port. Doufám, že máš kompatibilní, vole, základní desku. Doufám, že máš dobrý slot na moje ramky. To je nějaký rozbitý. Not in very good shape, am I? Jak má jiný oči, tak jaký ústy. My diagnostic program isn't working. I don't think it would have anything good to say anyway. Je prostě smutný. They tied me to the back of a car. Ty vole. I think they wanted to have fun. Vrc má 420 číslem. I don't want to shut down. Se bojí. To je vál. No, I don't want to shut down. To je hustý. To je geniálně udělaný prostě. Vlastně na jednu stranu soucítíš prostě s něčím, co nemá jako mít city, rozumíš? Ale jako zevlijou tady docela, jim je to jedno, oni jsou zvyklí
stát a čekat a prostě tady čekaj a jenom jako je nikdo neotravuje. Čím je zima, to si spíš svítěj jenom, jako psychologicky bych řekl. Vidíš, jak tady stojí. Co tam bylo? Náhradní díly. Cyberlife. Skladiště Cyberlife u Dokius. These guys in pretty bad shape. That's how the humans treat those who disobey. They despise us. I'll never accept what we are. What was your function before coming here? What do you care? To asi nedělala ráda úplně. Jako teď, jako ono se nechovají lidi dobře ani jako k lidským sexuálním dívkám, víš jak. Well, these guys need spare parts and blue blood. Why hasn't anybody gone to get that? It's not that simple. Can't just go shopping at a Cyberlife store. Anyway, nobody wants to risk leaving Jericho. You came here for comfort, you came to the wrong place. Oh no. Je vlastně nebolí nic fyzicky, ale zároveň jsou z toho tak zdeptaný jako mentálně nebo programově, že se takhle zhroutili a rozhodli se prostě proti tomu jít a to fakt ani necítějí fyzickou bolest, víš co? Oni mají jenom ty... Skunkulínku děkuju, zase pro Kateřinku, děkuju. Munier God, čau pobe. Já nevím kudy tudy. Ty vole. Mají androidi děti? To jsem ještě neviděl. They threw him out when they didn't want him anymore. Cože? Tak někdo nemůže mít děti, chápeš, ale on jim nikdy jakoby nevyroste. He was living on the streets before we brought him here. Tak to je creepy. They'll all shut down if we don't find a way to help them. To help them, we need blue blood and biocomponents. We salvage what we can from those who shut down. But there's never enough. Rumprecht, to je strašný, co jsi napsal. So, how do they survive? To je strašný. They won't. We're slowly dying out. Do prdele. Ty vole. To je hulvá ten projekt, fakt. Musíme najít někde tu Lucy. To bude tady nějaká šamanka. No, to říkám, piče, tady nějaký bomby. To je jak vědma v Matrixu, ty piče, ta hlava, tak to je psi. Are you Lucy? To je já, jiným levelu já. To tak vypadá, že? Tak... Sit down. Taková jak nějaká vědma šamanka, ty vole. Z Pirátů z Karibiku, ty vole. Show me. No, to je prostě šamanka jak v nějakým táboře, prostě. Co ukazuje? A? I'll stop the bleeding. On toho nebolí vlastně. Ona mu pomůže, ty vole, to toho moc nemaj. Drink this. Cyberlife, to je jejich modrá krev.
Ona to dá jemu, víš co, to je hustý docela. Protože mu to, protože ostatním už to třeba tolik nepomůže, jenom tohle, no. Give me your hand. Čebere, jsi to vyexoval, pičo, jak nějaký džus. Pičo se napojí na jeho softwaru. You had it all. And you lost it all. You've seen hell and now hell lives in you. Tak tady ten si prožil jako... Myslím, že někteří si prožili větší peklo jako. Your choices will shape our destiny. Hell yes. To hlava je psycho. Čo strčí tam kopačák, aspoň to nepadá tak divně. Sorry, ty vole. Sorry, to není vtipný, ty vole. Zjeno, děkuji za celý měsíční list a zdravím všechny a přeji krásné Vánoce. Děkuji, Zjeno. Ty vole. Co bylo? Navrhnout Simonovi plán. Kdo je Simon do prdele? A to je ten šéf. Simon. Zameť tady. I know where we can find spare parts. Cyberlife warehouses in Detroit Harbor. They have everything we need. The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want. Humans will never let us. Which is why we won't ask permission. We don't have any weapons. And even if we did, none of us knows how to fight. We can steal what we need without fighting. We'll just get ourselves killed. Maybe. But it's better than waiting here to be shut down. I'm with you. Hell yeah. Maybe it's worth a try.